Jak to vykoumám, jak to vykoumám. Dvě rýky hodit na nás tam, jo. Vážně? Ne. Tak. Jo, jde to. Proč to nešlo předtím? Ale nechoďte sem do té stoky, jo? Tady jsou maximálně krysy, nic víc. Maximálně krysy. Ne. Nic se nemůžu jak konor vykrknout z pozorošku. Jak mě může vidět? Tak. Ne. No, ne, tam běž. Uděláci. Ne. Dobrý. Bože, taký ostrel váš dárk. No, to je ten další. Kde je beťár? Let? Jo. Tak, šilich beťárisku jedných okradnu. Nech se mi, mohli by mi šipky nějaké vrátit hlavně. Lebo ty já najraček používám. Tak. Nic, žádné šipky. Ale no. Vrácí nože samé. No pojď ještě ty, kdybys mohl mít něco luxusného u sebe. Yeah. Jo, to co plány, paráda. Nič to je, cíl, spal to. Tak. Nicely done. Jen tam hore, ne. Tak on ten nade mnou, beru ho jak červeného. OK. Wow. A jedem. Do prdele! Dobré. To ani nevím. Jak se mi kurňa podarilo. Ale dobré, why not. Hop. Už jsem se lakel, že to nepreskočí šeci. Hop. Vidím já. A jo, to je jině. Dopredu. Jo. Tak
Zesraná sádra. To není možné toto. Tak. Skud blbé ovládání. Hop, hop. Ale ticho tam. Dárku ty. Klid, klid, klid. Jako... No však proto je, co bohu, už jsem si myslel, že ani po žebríkoch nevíš lozit. Já si utru ruky, tam mi spotili jak prasnica z výběhu nějaká. Počkej, počkej, co ne... Tak. Šikula. Hop. Hop. Vidíš jaký? Co skoč? No vidíš to. Vidíš to, jaký jsi beťárisko. Tak, ještě tady, tak to hop. Hop. No vidíš, jak ti to jde, ty jsi taky normálně, že asasín porád. Hlavně ne, hop. O, dobré, dobré, dobré. Hezky, pomalý. Nenápadně. Hop, hop. Hopa Gangnam style. Hopa asasín style. No vidíš, vidíš. Co ty mi ty kokos robíš šoky, hej. Ty mě nás dovedeš k infartu, kamaráde. Ty mě nás dovedeš k infartu. K infarktu. Tak teda. Nejemní, ale nejemní, ale nejemní. Ukradní ho věci, jo. Všecko se hodí, všecko. Šipky roku, že paráda. Štěl už, keď jich nepotřebujem. Našli ran. No, když si myslíte, že tu nejhorší mám za sebou, tak bych ani moc nepovídal. Protože ještě... Protože štíl... Štíl musím... prostě... na této lodičky. Wow! Pluj! Repni! Pojď, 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 hore, hore, hore! Oh. Hezky. Hezky, dobré. Prehoď se, jeci, jo. Ty kokos, to jaký jde humusálně. A musím asi jít blíže. Tam musím jít asi takto. A hop. Hore, hore. Dobrý. Jeď, pluje, cio, pluj. Že budu po tebe střídat kanóny, avšak to nám nevadí. Jen to mi fest připomíná Damašek. Lepni se. Toč, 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 toč. To si rovej srandu. To jako vážně neotočíš. Až jen tak. Bude na... Ne, nepapomni. Jebi. Chudák jako hvězdy, co tam hodil.
co nest... No. Hurá. Jej. Prů ze štyroch máme podobenou, páně Ráhové. Dá z horty být na ludro v pekle a v plamenoch svého evinčeho. Svého lodného pekla. Když ty 9 plachet, fajn. Jak vypovíš? Hop, hop, gondola. Tak se to volá, gondola. Šký. To vezmu takto, beťářský. Pluj, svišti. Ezio. Kapitán Morí. Tak, že to spáchám. Tak to nějak prepnu se. Namířím úplně moc. Vysoko. Vážně. Jeď, jeď, jeď. Au. Uj, pluj, pluj. Dej to takto presvišti. Hlavně nenápadně, či jo, vácha, už kanóny, bo to by se snažila střílat, jo. Já ten ajci, a driftuj, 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 toč, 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 toč. Tak jo, hop. Aspoň trošku. Hop, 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 hop. A pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď hore, ještě. Nic. Fajn, ještě kůštěk. Really? No konečně. Ne, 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 ne. Ah, hvězdica. Jeden down, další down, paráda. Svišti, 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 svišti. Jak to? Počkaj, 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 počkaj. Ty jo, ty degenu, co robíš, to furt preskakuje, hop. Tak to spravíme, hop. Co to bylo? Něco vyletělo z vody. Hustý. Toč to, toč to, toč to, toč to, toč to. Ono prostě neotočí. Ježiš parí. Pojď Ezio. Tady takto. Ono. Ježiš, já se chci, aby se otočil Ezio, jo? Tak. Šikovný borec. Normálně ti to jde, hej Ezio. Tak. Dobrý. Jo. Jo. Tak dobrý, dobrý. Další round. Tak tady to tady iba presvištím. No to, že se po mě snažila děla střílat. Kus. Heď, heď ty jo, pluj. Pluj, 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 pluj. Dobré, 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 tady to zdriftuj. Proč to nejste? Je to normálné toto? Je to normálné toto? Ečio, Kristové rany. Ještě tu jedno. Ne! A pluj! Jo! Ještě dvě. No, jen se pěkně. Jo, do lodě mi napadajte.
Máš. Ah! Co ona nechytla? Jak to? Ne, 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 musím se otočit, protože tato loďka, ten, on jí nemá o 368 stupňů otočený ten mechanismus. No, teď to je si jo, hezky. Hezky, česky, pěsky. Tak. No, už nevidíte. Tak, hop. A toto už musí zapálit. Tak, hop. No. Hurá! Najhorší misia. Tu to prostě nenávidím, úplně moc znechutí. Úplně. Oh. Ale aspoň máme za sebou páně rámové. Najhorší a najnudnější misia. Jak už jsem kedy vás si možná zažil, úplně moc nenávidím. A tak. Čo to je cíl? Je nějak spáchá těžko. Perdonáte mi, Leonardo. Takže, nechal potopit samotnou sebě. Jo. Máš na 100%, to se mi lubí, paráda. Okej, paní Rámové, takže, já se asi tady s váma rozloučím, protože to je pak hardcore s tímto hrát. Takže jak se vám toto video líbilo, tak ho ohodnoťte podle sebe, čiže like, odběr, koment, budu rád za každou vašu rebeliu a váš drahocený čas. Majte se krásně, píšte básně. Čauky, mňauky, rebelanti.